Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Tomáši, vítej u nás opět po měsíci. Asi tak, děkuji a přeji hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia. Náš program jsem nazval, že chci povídat o stále více se fašizující společnosti v Evropě i u nás. Viděli jsme to jak na milionu chvílek, protože to je nic jiného než nátlak na změnu legálně a legitimně zvolených zástupců. Tak oni to chtějí bez toho dělat a takhle to dělali fašisti. A teď jsme v podstatě viděli, jak tomu se ještě dostaneme, že se sahá až už k násilí, to taky si o tom povedli, ale v první řadě. Tomáši, co říkáš na tu dnešní zprávu, kterou jsem přečetl ty taky, o tom, že se náš úřad UDV, teda úřad pro odhalování nějakých těch zločinů, já nevím co, rozhodl po 40 nebo 45 letech zažalovat 94-letého, jestli se nemyslím, nebo 7, dokonce 97 let starého Jakeše, přes taky stejně staré nebo o něco mladšího Štrougala a ještě bývalého ministra vnitra Vejnara. A za to, že během existence socialistické vlády, tedy vlády pod komunistickou stranou Československa, za ty léta bylo zavražděno, tam psali, zastřeleno pohraničníky 13 lidí. A za to, že oni jako nejvyšší představitelé nezabránili těm pohraničníkům, anebo neudělali opatření, aby nesměli střílet, tak za to je teďka chtějí zažalovat a soudit. Jak se na to, prosím, tě díváš? No, já musím říci, že já jsem to okomentoval jako ubohé a trapné divadlo. Protože pokud chce někdo po 30 letech od roku 1989 zase po XT od roku 89, protože to už bylo několikrát otevíráno, já si na to pamatuju velice dobře, nevím jestli 5x, 10x, prostě neustále se o tom hovoří vždycky v nějakých časových periodách, tak pokud chce dneska po 30 letech někdo stíhat, jak říkáš, 97-letého starce a ještě o něco mladšího Štrougala, tak to je opravdu divadlo. Já si myslím, že to zase je snaha zaprvé odvést pozornost úplně od současných problémů, kterých je celá řada ve společnosti, a za druhé, že si snad na tom chce zase někdo vybudovat kariéru a stát se jakýmsi slavným, že dostal před soud ty komunistické funkcionáře a podobně. Skutečně, já se musím tedy ptát, proč teda v této souvislosti nezmiňují Václava Havla. Vždyť Václav Havel se s těmi lidmi paktoval po roce 89. Vždyť přece on se nechal komunisty zvolit a přísahal na Československou socialistickou republiku. Vždyť přece to bylo naprosto jasné, dohodnuté předání moci, kdy komunisté pod příslibem beztrestnosti se vzdali v pohodě moci, bylo jim umožněno se zapojit do těch mocenských struktur, převlékli kabáty, mohli se pustit do privatizace podniků a tak dále. No a samozřejmě takže ta nová elita, která nastoupila po roce 89, je vlastně naprosto stejná, protože oni šli ruku v ruce s společně vybudovali tady něco po roce 89 nového, takže já si myslím, že to je opravdu šaškárné to divadlo, to, co dneska se zase objevilo v médiích, a určitě je to něco, co je zase předem logicky odsouzeno k nezdaru, protože si myslím, že během zase chvíle se dozvíme, že stíhání bylo zastaveno a tak dále, protože skutečně těžko si lze představit, jak by konkrétně třeba tito dva pánové, jako Jakeš a Štrougal, nesli osobní odpovědnost za to, že nějaký pohraničník střílel někde, v jakési situaci, my jsme u toho nebyli nikdo, pod pocitem ohrožení, já nevím, střílel po lidech, takže to je naprostý nesmysl a jenom to ukazuje na tu šaškárnu, o které ty mluvíš, o tom celkovém vyznění v té společnosti. Konec konců mohli jsme to vidět 17. listopadu v Praze, co se dělo, a den předtím 16. listopadu na té Letné, protože skutečně ty praktiky
v dnešní společnosti, kdy vlastně jakýsi nedostudovaný student prostě dává ultimáta předsedovi vlády a zve si na kobereček ty opoziční politické strany, dává jim příkazy, co mají udělat, co mají prosadit. No to je naprosto něco neuvěřitelného. Já skutečně nechápu, jak kam jsme se to dostali, že nějaký takový to prostě nýmand, který ještě v životě nic nedokázal, tak prostě se chová, jako kdyby byl stínový premiér a rozdává tady úkoly a úkoluje politiky, ať už jsou vládnoucí nebo opoziční. Takže skutečně, paradoxně, dneska ti, já už jsem o tom hovořil i na té akci, kterou jsme měli 16. listopadu, tak vlastně ti, kteří jsou dneska označováni za extremisty a populisty a já nevím co všechno, tak vlastně jsou dneska jedni z mála, kteří uznávají výsledky voleb. Přesně tak. Já jsem tady hovořil několikrát a naši hosté, včetně tebe, jsme se o tom bavili, že ani jeden z nás není příznivec oligarchy Babiše. Přesně tak. Protože to, co tady dělá s naším státem, já bych to řekl jenom takhle. Vidíme to, krásně to vidíme na tom, jak neustále roste inflace, se zvyšuje, neustále se zvyšují ceny. Například já jsem tady měl na videu, na internetu jsem viděl graf, jak se od roku 2018, to znamená za rok, rok a půl, protože to bylo od března 18, tak do letošního října, jak se zvedly ceny třeba zeleniny nebo brambor. To jsou ceny, to jsou stovky procent, cibule a všechny, to, co jsme si dřív pěstovali, ale to je všechno za premiérování pana Babiše. A takže my nejsme ti, kteří by ho nějak... Ne, určitě ne, nemůžeme ho... Adonovali. Přesně. Vůbec ne, my ho odsuzujeme, proti němu bojujeme. Tomáš, ale řekni mi, proč my, opozice, v podstatě, ale jako vlastenecká opozice... Národní, no. Národovecká, ano. Tak proč my dokážeme uznat výsledky voleb, nelíbily se nás, ano. Já jsem to označil za tragédii, hned po volbách ten den, jak dopadly, že to je tragédie, díky tomu ohromnému náskoku, ano, ale respektujeme to, protože jsme demokrati, ano. Tak co by si řekl těm lidem, kteří to nerespektují, k těm milion chvilkařům, k tomu Minářovi a podobným šojdrům? Jak říkáš, tady se skutečně v tomto případě ukazuje, kdo je opravdovým demokratem, kdo je schopen, byť se nám ty, jak říkáš, volby nelíbí, skutečně nejsme s tím spokojeni, ale respektujeme, že lidé si tak zvolili a můžeme si o tom myslet, co chceme. To je naprosto jasné, ale prostě to, co vidíme na té Letné, ty milion chvílek a tyhle ty další organizace, tak oni nejsou spokojeni do té doby, než by ty volby dopadly podle jejich představ. Takže oni by nejraději opakovali volby, referenda a podobně. Vždyť to jsme viděli i v té Velké Británii, co se týká toho Brexitu. Brexitu, ano. Jako lidé si nečekaně zvolili, protože se strašilo, jakým způsobem krachne Velká Británie, když odejdou z Evropské unie. Lidé na to nedbali, zvolili si cestu ven z Evropské unie. No a vlastně dneska vidíme, že je snaha tam vyvolat nové referendum, které už by snad podle doufajících iniciátorů... By zmanipulovali. Přesně tak, dopadlo by tak, jak by oni potřebovali. Ano, ano, ano. No a pak by řekli, no vidíte, lidé změnili názor, takže z Evropské unie stejně neodcházíme, musíme tam zůstat, protože lidé vyslovili svůj názor. Takže to je přesně o té demokracii, skutečné demokracii, nikoli v té falešné, liberální, která prostě má jenom tu svoji jedinou pravdu a odmítá respektovat ty odlišné názory. To je prostě o těch demokratických postojích, protože, jak říkáš, my jsme skutečně demokraté, na rozdíl od těchto všech, kteří tam na té Letné plácali prázdnou slámu a nadávali tam kde komu, ale prostě nejsou schopni se smířit s tím, že neuspěli v parlamentních volbách, že neuspěli v prezidentských volbách, evropských, v evropských volbách. A samozřejmě
to je nejvíc štve a proto se snaží takovýmto způsobem vyvolávat dojem, že velká část společnosti s tím je znepokojena, ale pokud by tito propagátoři těchto myšlenek jeli někam za Prahu, tak samozřejmě ti lidé tam na to neslyší a mají svoje mínění. To je naprosto jasné. Já bych neřekl, že oni by chtěli vyvolat předčasné volby. Já bych řekl, že oni ten scénář, který si jezdí na americkou ambasádu a panu Serešovi a dalším podobným lidem Madeleine Albrightovi, tak že oni mají jiný. Nezdá se ti, že oni chtějí odvolat jak premiéra, přesně, tak prezidenta, ano, aby si tam dosadili svý lidi. Oni by chtěli něco jakoby takovou úřednickou vládu. Takový poč. Ano, přesně tak, protože samozřejmě oni velice dobře si uvědomují, že pokud by byly, jak říkáš, předčasné volby, tak nemají šanci. Ne. Nemají, ta opozice nemá šanci, protože ty strany, jako je TOP 09, Lidovci, STAN, všechny se pohybují kolem 5%, vůbec i pod, já si myslím, že ty průzkumy často je ještě tak dosazují na těch 5%, ale ta skutečnost bude jiná. A proto oni velice dobře ví, že nemají šanci proti Babišovi uspět. Bohužel. Jo, ano, ale... Bohužel pro nás, tedy pro všechny. Pro všechny, protože Babiš je neštěstí tohle státu. Samozřejmě. Ale zase pro legitimitu voleb a demokracii, oni to vědí. Navíc, co říkáš tomu, že se ptali pana Mináře, mě fascinuje 25-letý kluk, který rozhoduje o v podstatě o státě. Jo? Ano. Nikdy v politice nebyl, nemá žádné zkušenosti, nezná nic, tak se ho ptali, proč si nezaloží stranu Milion chvílek a nejde do voleb, aby no to oni nechtějí, samozřejmě. A on to odmítnul. No samozřejmě, protože velice dobře ví, že by neměli šanci, tak to mají ten jakoby punc nezávislosti, kdy mohou tedy nadstranicky diskutovat a já nevím, omílat všechno možné, samozřejmě s tím, že dostávají těžké peníze ze zahraničí, protože to někdo musí financovat, to je naprosto jasné, celé to divadlo na Letné musí stát obrovské miliony korun. To není jen tak. Takže to je pro ně pohodlnější cesta, ale jak říkáš, oni by chtěli nejraději dosadit svoje lidi prostřednictvím takového puče, něco takového jako úřednickou vládu, kde by prostě mohli mít lidi, kteří by šli ruku v ruce s tím trendem, který je dneska v Evropě, zejména v té západní. A já myslím, že oni už se na to velice připravují, zejména i na ty volby prezidenta. Bavili jsme se tady o tom několikrát a určitě jsme se shodli v tom, že budou se snažit a už to pomalu začíná ten scénář mít takové ty konkrétnější obrysy, že se budou snažit prosadit generála Pavla. To bude jejich kůň, byť někteří už jako avizují, že budou také kandidovat jako... Ale to bude stafáž. To bude taková stafáž, jako ten senátor Hilscher, Kocáb a já nevím, kdo všechno ještě se objeví, ale podle mě ústřední bod té kampaně nových prezidentských voleb bude generál Pavel, který bude prosazovat ty správné, moderní názory pro evropské, pro americké, pro naťácké, přesně tak. Ano. Takže určitě to bude boj. Proti němu postavit kandidáta, tedy my dva ne, ale myslím, kandidáta, který by byl schopen ho v podstatě oslovit většinu národa a tohodle toho zrádce porazit, protože nic jiného nám nezbývá. Ale Vladimíre, mě fascinuje totiž ještě to, že ten člověk už těmi svými prohlášeními, jak to sleduju na Facebooku nebo na Twitteru, myšleno generál Pavel, tak samozřejmě okamžitě vyjadřuje podporu Milion chvílek proti ruské postoje. Proti, já nevím, čínské, že, jak jsou tady agenti a já nevím, co všechno, ale proč o sobě neřekne, že byl členem KSČ, že přísahal komunistické straně Československa, že to byl... Studoval v Moskvě. Přesně tak. To jsou všechno věci, o kterých se samozřejmě nemluví, protože by to mohlo vrhnout ten špatný stín na toho správného kandidáta, ale je potřeba to připomínat, protože to je přesně člověk, kariérista, který je schopen prostě jenom proto, aby se někam dostal, tak zase všechno otočit a jít s tím správným proudem. Kdyby sem přišli Číňani a ovládli to tady Číňani, tak si nechá přešít oči na šikmy. Ano, asi to. Ale správně si to vzpomínal na to členství KSČ,
prezident Zeman byl v KSČ rok. Vstoupil tam do pražském jaru, když to začalo, a jakmile sem přišli okupanti ruští, a ne, řeknu, to nebyli jenom sovětští, to byly pět států, že jo? Tak to nejsme jako televize česká, která tam mluvila jenom o sovětské armádě, ale protože tady byly ještě další čtyři. A tak vystoupil. A o tom se furt mele dokola. Ale o tom, že generál Pavel tam byl až do 89. roku. Víš, Vladimíre, já chci říct jednu věc. To, že někdo vstoupil do KSČ, beru jako jeho rozhodnutí. Nechci ani být soudcem, za jakých vlastně pohnutek tak učinil, jestli z kariérních, nebo přesvědčených, nebo to je každého věc a to si musí každý asi sám zhodnotit, jestli udělal dobře nebo ne. Ale pořád jsou mi milejší lidé, kteří mají svůj názor a ten se mi nemusí líbit, ale beru ho jako člověka, který si za svým názorem stojí. A nepřevlíká kabáty. Tak, přesně tak. A o tom to je. Pokud jsi komunista, věříš tomu, dobře, ano, je to tvoje věc, je to tvůj názor, já ti ho neberu, ale mně se ten názor nelíbí, nesouhlasím s ním, ale oceňuju to, že jsi prostě takovýto člověk a že si za těmi názory stojíš. Ale nemám rád ty převlékače kabátů, kariéristy, kteří jsou schopni vymazat část svého životopisu jenom proto, aby zase dostali nějakou funkci, nějaké korítko, aby se uchytili v těch nových mocenských strukturách. To se mi prostě nelíbí. Ale ono, ta fašizace té Evropy, a ono to už míří i k nám, tak ono se to ukazuje na různých stupních toho společenství, té společnosti české. Podívejme se třeba na novinaři, kteří na jedné straně, jak jsem dneska četl, souhlasí se trestním stíháním těch starých vedchých stařečků. Ano. Ale já se ptám, Tomáši, co říkáš na to, jak je možné, že už dnes nejsou noviny plné toho, že policie obvinila tu muslimskou novinářku českého původu, Petru Procházkovou, která napadla toho redaktora Sputniku. Proč už nevíme, neslyšíme trestní stíhání starosty Řepory, pana Novotného z ODS, za ty urážky a za ty vyzývání k trestné činnosti. Ano. Jak je možné, že už tady není stíhán minář z Milionu chvílek za to, že veřejně roztrhal ústavu. Já si pamatuju, že na Slovensku nějaká holčina roztrhala a pomočila Korán a dostala 2 roky. A tady nic. Tak není tohleto znak toho, že se fašizuje i Česká republika, protože, jak známe z historie, tak to, co směli fašisti, nesměl nikdo jiný. To, co směli nacisti, teda, jo, v Německu konkrétně. A nezdá se ti, že jdeme tou stejnou cestou? No, někdo smí všechno a nikdo nesmí. Jdeme zcela jednoznačně cestou k totalitě, kdy se tady prostě, jak říkáme, povolují ty jediné správné názory, ti jejich protagonisté mohou všechno, ty mohou urážet, fackovat, mohou napadat. Protože napadají ty špatné lidi, kteří nepochopili ten správný směr té naší společnosti. Takže to se všechno může. Ale jakmile by někdo napadl protagonisty, o kterých si hovořil, paní Procházkovou, novinářku z deníku N, pana Novotného, to je neuvěřitelný primitiv mimochodem, to se nedá jinak říct, a další takovéto osobnosti v uvozovkách, protože to nejsou žádné osobnosti. Já tomu říkám bytosti. No, bytosti, ano, to je dobrý terminus technicus. Takže pokud by někdo napadl, tak okamžitě by bylo stíhání, osočování v médiích, skandalizace, co se to děje, že je tady útok na demokracii, že se tady bíjí lidé, kteří prosazují takovéto správné názory, ale jakmile se to děje naopak, jakmile někdo řekne veřejně svůj názor, že se mu něco nelíbí na ten směr, kterým jdeme, viz urážky a napadání Václava Klause mladšího 17. listopadu v Praze na Národní třídě, dít pro boha, když jsme
v roce 89 mluvili o demokracii, tak jsme si mysleli, že tady budeme moci všichni říkat svoje názory otevřeně, ale zase jsme došli po 30 letech tam, že ty názory mohou říkat jenom někteří a jiným se to zakazuje. No tak nemůžeme přece hovořit o demokracii, ale naopak o nové totalitě, a jak tady říkáme, to je přesně ukázka toho nového totalitního režimu liberální demokracie, která si sice říká demokratická, ale je to ještě horší, než to bylo před rokem 89. Je to ještě horší, já jsem to srovnával v tom, tom projevu tenkrát, ale co ty zmínil si Václava Klause a právě ty urážky, tam já jsem je nechápal, protože Václav Klaus mladší, tak podle mého názoru a podle toho, co jsem se dočetl v jeho programu volebním a vůbec stranickém, tak on je, on není na straně vlastenců, národovců, domorku kostí, jako jsme třeba my, ale on není ani ten, ten nohsvet Spojených států, on je někde mezi. Já bych řekl, že on tím, že založil tu trikoloru, tak on v podstatě jde ve šlépějích svého otce a zakládá stranu, která by měla být klientelistická strana, jako byla ODS v 90. letech. Proč? Co říkáš na ty jeho názory? Může to být vlastenec, když odmítá přímou volbu prezidenta, odvolatelnost politiků? Určitě, určitě, jak říkáš, tam je deficit v té přímé demokracii, to je naprosto jasné. Je tam také samozřejmě to, že on věří ještě v reformu Evropské unie, a my říkáme rovnou vystoupit, protože Evropská unie je nereformovatelná v této podobě, takže on ještě věří v reformu těchto evropských institucí a samozřejmě on se stal ale přesto terčem, i když nestojí úplně na těch národoveckých pozicích právě proto, že může oslabit ty strany, které by mohly podpořit ten směr, kterým chtějí ti strůjci nového světového řádu, aby Česká republika šla. Takže oni samozřejmě na jedné straně vnímají Václava Klause jako velké nebezpečí, protože samozřejmě, jak říkám, je to může oslabit, může to oslabit ODSku, TOP 09 a další některé ty strany, konec konců i ČSSD, podle mě může to oslabit, protože ti voliči ČSSD dneska podle mě hledají alternativu právě v Babišovi, to je jedna věc. A pak samozřejmě můžou voliči ČSSD, možná to zní paradoxně, hledat i alternativu v té trikoloře. To je těžko říct, ale určitě to není dobrá zpráva pro ty strany, jako je STAN, TOP 09 a tak dále. Takže proto oni na něj útočí. Proto si myslím, že on je tím terčem. On je přímo ve neshodě, protože STAN prohlásil, že není proto, aby se zvedala minimální mzda. Václav Klaus si chce úplně zrušit. Václav Klaus, podobně jako Marek Benda z ODS, by zrušil přímou volbu prezidenta, protože přeci nemůžou nevzdělaní, neuvědomělí lidé přímo volit hlavu státu. To je samozřejmě nesmysl, s tím já nesouhlasím, protože naopak si myslím, že lidé mohou volit musí volit. A já jsem rád, my třeba se vrátím do roku 2003, my když jsme představili dělnickou stranu, tak přímá volba prezidenta byla naším programovým bodem už v roce 2003. Došlo vlastně v roce 2013, kdy se poprvé volila o deset let později a my už tenkrát jsme to měli ve volebním programu, takže my samozřejmě jsme to ctili, preferovali jsme to a chtěli jsme, aby lidé si logicky mohli rozhodovat o té volbě, koho chtějí mít na hradě. To si myslím, že je naprosto jasné. A jak říkáš, určitě si myslím, že ten Václav Klaus mladší bude právě takovým horkým oříškem pro tyto politické strany, které by chtěly změnu. A u trikolory nikdy nevíte, na kterou stranu se postaví. A já si myslím, že bude hrát podle mého názoru po parlamentních volbách v roce 2021 asi větší roli, než by si dovedli někteří z jeho odpůrců představit. Já si pamatuju, že jazyčkem na vahách byla Lidová strana. Přesně tak, ano. Předsedy Luxe. Ano. Teď nedávno měl výročí úmrtí. Ano, přesně. Kteří měli 7 poslanců a hýbali českou politikou. Já si pamatuju, že bez Josefa Luxe se tady neudělalo vůbec nic. Přesně se 7 poslanci. Ano. Takže Václav Klaus by mohl být něco podobného. Ale vraťme se k tomu, té fašizující se společnosti.
Já jsem dneska četl, a jestli se musím vrátit jednou zmínkou, a záleží mi na tvým názoru, že se vymezuje proti sobě dvě vlastenecké strany, tedy Trikolora a SPD. Ty si myslíš, že se můžou tyto dvě strany srovnávat? Protože ty mají společného velmi málo programových úniků. Určitě tam programová schoda není nějak široká, to si nemyslím. Je otázka, samozřejmě, jak dopadnou parlamentní volby. Dovedu si docela dobře představit, že by v zájmu třeba České republiky mohly tyto politické strany spolupracovat. Aby se shodly třeba na vztahu nebo k postoji k Evropské unii, odmítnout euro, prostě to, co chce ta liberální část našeho politického spektra. A já si myslím, že by toto bylo docela možně představitelné, ale samozřejmě nechci předjímat výsledek voleb, ale určitě si myslím, že za určitých okolností, za určité konstelace volebních výsledků, pokud by nebylo zbytí, tak bych si docela dovedl představit, že by to možné bylo. Rozhodně by to byla lepší cesta, než aby nám tady vládli Piráti, STAN, TOP 09, ODSka, protože ODSka by šla určitě s těmito politickými stranami naprosto jasně. A to, co oni prosazují, jsme konec konců mohli vidět právě i na Letné prostřednictvím té demonstrace. Takže ano, jsou to subjekty, které v dané chvíli mají podle mě rozdílné programové body, jak jsme tady nastínili, minimální mzda, vztah Evropské unii, prostě určitě se tam dají najít velké rozdíly, ale jak říkám, v určité si myslím, že by to nebylo úplně vyloučené. Takhle ono v podstatě, když by nebylo zbytí. Já vrátím se k další věci. Tady se volá o sjednocení, o sjednocení národovecké opozice, vlasteneckých sil. A pak se stane něco, čemu já nerozumím, a proto se tě musím zeptat. Ty jsi jako předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti na Novotného Lávce 16. listopadu v době, kdy odpoledne byla ta milion, oni to nazývají různě lidi neslušně, zkrátka, když tam byli tyhle ty lidi, milion chvilek, ano. Tak si udělal skvělou akci na Novotného Lávce Inventura 30. Ano, přesně tak. A my jsme z toho dělali samozřejmě přímý přenos, ano. Ale potom já, abych se ti přiznal, já jsem to nesledoval, ptám se tě, ty jsi potom, Tomáši, sledoval, protože tam byla i televize Raptor. Ty jsi potom sledoval, jestli, nebo zjišťoval jsi si, jestli to dělali přímým přenosem, jako jsme to dělali my, anebo jestli to potom odvysílali, a jestli jsi vůbec měl nějaké spojení s tím předtím, s tím televizí, nebo jestli si je pozval, jak to vlastně bylo? Já to jenom shrnu na úvod, chci poděkovat Vladimíru Svobodnému rádiu za to, že zajišťovalo přímý přenos z této akce, že jste tam byli přítomni a že si konec konců měl výborný projev jako jeden z řečníků. Já musím říci, že ta akce byla podle mého názoru, a nechci se nějak chválit, ale byla podle mého názoru výborná. Výborná akce, mě se moc líbila. Skutečně byl tam Petr Hampl, škoda, že tam nebyl Zdeněk Chytrá. Myslím si, že to mělo skutečně vysokou úroveň, příspěvky, debata, diskuze. Prostě určitě to bylo zajímavé ohlédnutí za těch posledních 30 let naší společnosti, což bylo konec konců cílem té akce, kterou jsme pořádali. TV Raptor tam byla, přišla, dělali jakýsi záznam nebo přenos, já nevím. Já jsem je předtím s nimi nekontaktoval. Vím, že oni chodí na každou takovouto akci. Nebyl jsem s nimi v kontaktu. Vím, že i snad na Svobodném rádiu, že když bylo setkání třeba Přátel Svobodného rádia, tak tam také tuším. Jednou tam byli, ano, že tam také pořádali nebo něco vysílali. Ale mě o tom potom víc zamrzelo, že já jsem nenašel, se přiznám, žádný záznam. Ani jsem neviděl nějaké záznamy vystoupení řečníků, nebo že tam byli přítomni, prostě, což mě docela jako mrzelo, teda se přiznám, protože koukal jsem na ten jejich archiv, že tam
mají různé akce, třeba i z fotbalových utkání, když bylo teď ta situace s Kosovem, ten zápas, že tam měli nějaké takové sekvence, nějaké záznamy. A já se přiznám, že jsem se tam nenašel. Takže... No, já mě to psali, já jsem se na to ani nedíval, no, když jsem přiznal, protože já jsem se s tím kameramanem Honzou bavil, a on říkal snad, že to by to měli dávat přímým přenosem, no, ale nedávali to. Ani jsem to nenašel a je to škoda, protože pokud samozřejmě tam zástupci té televize jsou, tak bych předpokládal, že to tady budou pouštět živě, že to tady poběží, stejně jako to dávalo Svobodné rádio, protože si myslím, že to je škoda, že to mnoho dalších lidí neslyšelo, že si nemusí, že si neudělají obrázek o tom, jak to probíhalo. A určitě, vizuálně teda. Přesně tak, kromě, říkám, tady bylo výborný to, že ty projevy byly slyšitelné na Svobodném rádiu, konec konců mě i několik lidí kontaktovalo, že to právě slyšelo na Svobodném rádiu, což bylo fajn. A je to škoda, že to tady nemohli prostě, jak říkáš, vizuálně vidět a hodnotit prostě přímo takto i prostřednictvím TTV Raptor. Já právě jsem od našich posluchačů dostal informace, protože jsem se o to začal zajímat, tak opravdu oni to nevysílali přímo, že se udělali záznam, kde ovšem, a to je podle mě paradox, ano. Protože oni jdou na akci, kterou pořádá Dělnická strana sociální spravedlnosti, ano. Zajistí sál, její předseda má úvodní projev, oni do toho záznamu ani neuvedli, že to uváděla Dělnická strana, ani nedali ten tvůj projev, dali tam projev jenom Petra Hampla, dali tam projev Jiřího Černohorského, který vůbec původně nebyl pozván, ano. A k tomu se ještě vrátím, nebyl tam ani ten můj projev, jenom tam bylo to moje krátké vystoupení, to reagovala ta reakce na dotazy z pléna, jak potom byly. Takže já jsem si myslel, že pokud je alternativní médium, jako jsme my, tak že to bude dělat tak, jako to děláme my, to znamená všechno. Jak je vidět, tak... No je to škoda, no, protože samozřejmě... Ty se musíš cítit dotčen, že ty jsi to organizoval... Mě to samozřejmě mrzí. Ano. Logicky, protože pokud něco organizuješ, a to určitě znáš z vlastní zkušenosti, tak je škoda, že se to pak neobjeví, když tam ti novináři jsou a mohou to prezentovat otevřeně, protože já si myslím, že na tom vůbec není nic špatného, že to organizuje Dělnická strana sociální spravedlnosti. Proč by to mělo být špatného nebo zakázané? A tady se zase dostávám k tomu, o čem jsem také hovořil několikrát, kdy jsem jednoznačně, a bavili jsme se o tom už i, myslím, že v některých vysílacích tady pořadech před časem, kdy jsem jednoznačně říkal, abychom se přestali bát jeden druhého, abychom se nerozdělovali v tom, že mainstream o jednom říká, že ten je zlejší než tamten a že ten je ošklivější a že ten je víc hubatější a podobně. Přece pokud se budeme bát jeden druhého a pokud se budeme i takovýmto způsobem mezi sebou rozdělovat, no tak tomu mainstreamu a tomu režimu to zcela logicky vyhovuje, protože nikdy nemůže dojít k té jednotě, po které voláme a k tomu jednotnému postupu. A to je samozřejmě to, co ten režim chce. Proto se neustále vytváří kolem Dělnické strany a kolem Vandase takový ten mrak jako toho neonacismu a extremismu a já nevím čeho všeho, že jo? Protože já myslím, že každý, kdo mě pozná osobně, kdo se mnou baví, tak určitě dojde k názoru, že jsem prostě normální člověk, který se rád směje, který má rád srandu, který prostě je pouze nespokojen s tím, kam směřuje naše společnost a kam to tady může dopadnout za pár let, takže proti tomu logicky bojuji a proti tomu bojuje Dělnická strana sociální spravedlnosti. A to, že jsme začali už v roce 2008, že jsme byli jedni z prvních, no tak to přece není cejch, to není přece nic špatného. Naopak, to by mělo být ocenění, že jsme byli jedni z první, kteří už předtím varovali a kteří prostě v boji s tím režimem začali. Takže já si myslím, že to by naopak mělo by ty lidi motivovat k tomu, aby nás trošku ocenili, ale určitě ne, aby nás zatracovali. Proč? My se nemáme za co stydět, rozhodně ne. Přesně tak a to o tom, že jste demokratičtí a Svobodné rádio je demokratické, ano. Tak svědčí ten fakt, že tam přišel Jiří Černohorský, ano. Který nebyl ohlášen, ano. Nebyl pozván a požádal o možnost vystoupení. Ano, přesně tak. Ty jsi mu ho
Přesně, umožnil. Ano, proč ne? Já jsem, on tam vystoupil za spolek Tradiční rodina, místo Zdeňka Chytry, požádal o prostor, který dostal, protože si myslím, že to je naprosto normální. A skutečně stejně taky Svobodné rádio přece nemá potřebu něco přerušovat a prostě vysílá se to celé tak, jak to je, jak ten pořad a jak ta beseda byla. Takže to je ten znak té demokracie a to je ten znak toho, že se nechceme vůči nikomu vytěsňovat a nechceme někoho zatracovat a tak dále. Prostě je to o tom přístupu. Proto mě mrzí, že někteří z těch vlasteneckých národních kruhů se třeba bojí, když to řeknu někde, ukázat vedle Vandase, aby neměli oni ten cejch, že jsou extremisté, že někde vystupovali. Já si zase musím třeba cenit a vážit doktora Petra Hampla, který prostě bez problémů přijme pozvání, vystoupí na té akci, má krásné projevy, stejně tak Zdeněk Chytra vystupoval na našich přednáškách a plánujeme s ním i na příští rok další přednášku ohledně té Istanbulské úmluvy a těch věcí, které se dějí kolem. Takže těchto lidí já si vážím, protože oni se nebojí. Oni se nebojí prostě vystoupit na akci, kterou pořádá v uvozovkách ten zlý a špatný, ocejchovaný, ale prostě oni jdou s tou kůží na trh a ty názory tam řeknou tak. Prostě, takže... A právě proto, Tomáši, mě strašlivě zarazilo, že ten ta TV Raptor, tedy ta televize, že to autocenzurovala. Je to škoda, protože... Škoda, a oni si uškodějí sami, ale přitom... Určitě, protože, víš co, přece, když sám sebe takto autocenzuruji, ať už ve vysílání, nebo i v mluveném slově, pokud bych měl sám sebe cenzurovat v projevech, no tak prostě to nemusím dělat vůbec nic. Přesně, to si vezmu knihu, natáhnu se na gauč a budu nadávat, jak je to všechno tady špatné a jak jsou všichni blbí a já jsem dobrý a tak dále. Takže to je škoda a my tím velice usnadňujeme ale vlastně pozici tomu vládnoucímu režimu. Ano. Protože pokud takovýmto způsobem vystupujeme, pokud máme strach se k něčemu přihlásit, pokud máme strach jít s tou kůží na trh, no tak logicky nemůžeme být mezi těmi, kterých se bude režim bát. To je naprosto. Já jenom pro naše posluchače uvádím, že kompletně celý záznam té skvělé akce 16.11. na Novotného lávce najdete na archivu Svobodného rádia. Když se podíváte na sobotu 16. Ano. listopadu, tak ta tam určitě najdete a tam uvidíte, nebo uslyšíte, neuvidíte bohužel, ale uslyšíte, že Svobodné rádio opravdu od začátku až do naprostého konce vysílalo přímý živý přenos, protože my si nemůžeme, nechceme, není to naše přirozenost, abychom něco cenzurovali, abychom nikoho když je to na jiné akci. Navíc, vracím se, teď zase tady máme ten znak toho, a teď mě vážení, promiňte to sprosté slovo při zdisářství. Tomáši, já jsem tady ocenil a všichni naši hosté, kteří byli v Příčovek, tak jsme velice ocenili statečnost paní doktorky. Ano. A to za prvé, za druhý úsilí Petra Hampla, který pomáhal to všechno dávat dohromady. Byla to naprosto skvělá akce, protože tam se totiž sešlo celé vlastenecké spektrum, které táhne jednotliví tí aktéři trošičku jiným směrem. Ano. Na jedné straně tady mám, tam vystupoval skvělý Jaroslav Bašta, který býval ministrem ve vládě Miloše Zemana, velvyslancem v Moskvě, v Kyjevě. A vedle toho vystupoval na pódiu, vystupoval Martin Konvička. A potom u mikrofonu tam vystupoval i ty jako pozdravici. Bez velkého nějakého projevu. A já jsem potom s hrůzou, úplně jsem překvapením četl článek Petra Žantovského, který, a to bych se tě rád se ptám na tvůj názor, já jsem mu tady nerozuměl, proč on napsal takový dehonestující článek. On si snad považuje za lepšího člověka. To je právě to, o čem jsme se bavili také v minulosti, že vlastně tady máme
jak říkáš, zmínil si akci Příčovek, ano, to byla vynikající akce. Vynikající akce, já musím ocenit organizátory a skutečně, jak říkáš, se tam sešli zástupci různých těch vlasteneckých proudů, ano, kteří nemusí sebou spolu souhlasit ve všem. Ano. To přece není vůbec zákonitost. Jeden vlast. Přesně tak. Takže určitě to si myslím, že tam je důležité to, že pro nás je vlast a zem něco, co považujeme za prioritu. A můžeme se lišit v těch názorech na ty okolní věci a na postupy a já nevím co. Určitě to tak je, je to logické. Ale proto já nechápu to, že potom konkrétně třeba, jak říkáš, ten pan Žantovský napíše článek, který dehonestuje moji osobu v tom smyslu, že mě tam vlastně nikdo nezval. Já jsem se tam vecpal, já tam bušil na vrata, puste mě dovnitř, že jo, já tam chci být, abych tu akci mohl dehonestovat a zkazit vám jí. No prostě to jsou absolutní nesmysly. To si myslím, že vůbec nemá logiku a mrzí mě to, že ti lidé skutečně se projevují takto, jak říkáš, lidově řečeno při zdi sráčsky. Protože to je přesně to, co oslabuje tu naši pozici. To prostě, kdyby ten člověk mlčel a nepsal nic, no tak udělá stokrát líp pro tu naši věc. Ano. Protože takto, když píše takovéto věci a všechno to schazuje, dehonestuje, no tak tím jenom nahrává těm našim nepřátelům. To prostě, to, že on je členem Rady ČTK, tak je lepší člověk? Ano, lepší člověk. Tak je víc, tak je větší vlastenec, nebo má patent na rozum, nebo on může právo určovat, soudce. Přesně tak určovat, že ty tam být můžeš, ano, a ty ne. Soudit, ano. To je přece absolutně taky nesmysl a určitě s tím nesouhlasím a nechápu to, co k tomu ty lidi vede, jestli strach nebo snaha se zavděčit, nebo já nevím, těžko říct, já osobně se nepotřebuju nikomu zavděčit, nepotřebuju, já mám svoji práci, mě politika neživí, já nemám žádné křeslo v žádné dozorčí radě, ani jiné. Já prostě chodím normálně do práce a vydělávám si na živobytí jako osoba samostatně výdělečně činná. Mě nikdo neplatí z politiky, takže já... Naopak. Já naopak, ano, jak říkáš, to máme společné, do té politiky dáváme, do té činnosti něco podporujeme, takže nechápu to a nazval si to velice správně. Dostaneme se teď k další takovému problému, kterým bych si s tebou chtěl o tom popovídat. A to je ta návaznost na ty příčiny, proto jsem to uvozoval, to byl takový neumělý oslý můstek. To je ta roztříštěnost té vlastenecké scény. Nám třeba lidi vyčítají vlastencům, že se nedokáží spojit. Ale jak se mají ti lidé spojit, když tam vládnou takovéto vztahy, jak jsme viděli, ano. Jak tady toho 16., tak v těch Příčovech. Tomáši, já bych o tebe chtěl slyšet tvůj názor, proč tomu tak je. Proč jedna strana nadává na druhou, ale hlavně, proč se podrážejí. Tam je plno podrazů. Víš co, Vladimíre, my jsme to zažili několikrát. My jsme vždycky měli dobrou vůli spolupracovat. V minulosti Národní pětka, ještě za dob Národní strany, to byl rok 2004, kdy jsme byli úplně v těch prvopočátcích před 15 lety. V roce 2014, potom s Národní demokracií, Národní kongres a podobně, vždycky jsme do toho šli s tou vůlí spolupracovat, spojit se, pokusit se o co nejlepší výsledek. Vždycky jsme byli podraženi, bodnutí do zad, pomlouvání, špinění. My jsme to nikdy nedělali a neděláme, protože to nemám rád. Já, když se mi něco nelíbí, tak to řeknu otevřeně do očí. Ale prostě já nevím, jestli ta příčina je v těch lidech, kteří si myslí, že jsou jedineční, každý z nich, že má patent na rozum, že jedině on je ten správný, protože zase to je takové to, my jsme byli osloveni, abychom se spojili třeba s podhlavičkou rozumních, s panem Hanigem.
Měli jsme jednání, bylo to tuším koncem září, já jsem u toho nebyl, vyslal jsem tam naše místopředsedy, kdy tam byl pan Štěpánek, paní Poláčková, pan Froněk na jedné straně za nás, za stranu druhou tam byl pan Hanik a pan Bartoš. Ještě Adam Bartoš. Adam Bartoš to samozřejmě. S Ivanem. Oni tam přišli s nějakou tabulkou, kde prostě řekli, tady je 14 krajů, už musíme do parlamentních voleb, vy tady budete mít lídra ve dvou krajích, nám sdělil jako dělnické straně, v Jihomoravském kraji nebo na Vysočině, tyto dva kraje. Já bych měl dovoleno třeba kandidovat v Ústeckém kraji jako číslo 4. Bylo tak už dopředu naplánováno, že bych mohl být 4. Když jsme se zeptali, jak to bude s kaucema, no ono se to nějak jako udělá, ono potom to nevíme. Jo. No prostě absolutní nepřipravenost, nesmysl. Mně to přišlo jakoby už takovéto ultimátum, buď se k nám přidáte, nebo máte smůlu, budete akceptovat naše podmínky, ale hlavně ty podmínky jsou nerealistické. Protože nikde není zaručeno, teď jsme měli další pokus, v Pardubicích se konalo setkání asi 20 různých politických stran, my jsme tam poslali své pozorovatele. Chaos, nepřipravenost, nikdo se na ničem nemůže shodnout, myslí si, že když se spojí 20 stran, které mají každá 2-3 členy, že dosáhneš lepšího výsledku. To je prostě nesmysl. Ano. To je nesmysl, to prostě, to tak je, to si nebudeme nalhávat. Takže to jsou takové konkrétní dva příklady, které jsem nyní uvedl, čerstvé, kdy máme zkušenosti s tím, my se připravujeme už na krajské volby v příštím roce, pokud bude mít někdo zájem o seriózní spolupráci, tak samozřejmě připravujeme v Ústeckém kraji určitý projekt, kde bych měl kandidovat já jako jednička a v dalších krajích si o tom budou rozhodovat jednotliví krajští předsedové. A co se týká parlamentních voleb, to je ještě daleko podle mého názoru, protože ta scéna se vyvíjí a uvidíme, jakým způsobem to půjde dál. Takže určitě ale je naivní, a já nejsem naivní člověk, to si myslím, že z toho mě nikdo nemůže podezřívat, že pokud se spojí 20 stran, že mohu změnit politickou mapu České republiky. To je prostě nesmysl a je potřeba si to otevřeně přiznat. My se soustředíme dnes na krajskou politiku, na komunální politiku. Myslím si, že úspěšně vedeme opravdu Duchcov už druhé volební období v koalici. Skutečně to město vzkvétá. Máme další 3 zastupitele ve dalších 3 obcích, takže ve 4 obcích máme své zastupitele a myslím si, že se snažíme takto pracovat tak, jak to jde. A která z těch stran upřímně má někde své zastupitele? Která má vůbec členskou základnu, strukturu, jako máme my. To prostě, říkám, je potřeba k tomu přistupovat realisticky a já obávám se, že mnohým z těch, kteří volají po tom sjednocení, tak ta realita a vůbec to, ten opravdu přijmou ten fakt té skutečnosti, tak to chybí. Teď jsem četl dneska, že sněmovna v dnešním zasedání zamítla návrh na mimořádný bod jednání a to je přijetí těch 40 sirotků z Řecka. Ano. Měli to být, původně se říkalo, paní Šojdrová říkala, ze Sýrie, pak se ukázalo, že to vůbec není ze Sýrie, že to jsou většinou z Afghánistánu, z Pákistánu. Ano. Pak se vůbec ukázalo, že to nejsou děti, ale 15 až 17 letý kluci a okamžitě tato ten demoblok se může strhat, jak žvou. Ano. Pan Stanjura se má potrhat, jak tvrdil, že jsou ti, kteří to odmítli, zbabělci, že se bojí 40 dětí. A jak ty se díváš na přijímání těchto islámských, muslimských dětí údajně jako sirotky? Oni sem přijdou bez dokladů. Údajně jim je 15-17. Ale když se na to podíváš, tak on má fousy až po bradu, teda po prsa. Jak se na to díváš, na Vladimíre, to Šojdrový? A já to říkám jednoznačně. Ani noha migranta na naše území, ať je to takzvané dítě nebo dospělý, prostě to je
naprosto jasné. Já jsem to mimochodem dneska zaregistroval také, já jsem viděl zase emotivní výstup Schwarzenberga, který se probral z komatu, vytáhli ho na tiskovou konferenci a on tam řekl, jak je to necitlivé, sociální, prostě jak všichni jsou špatní, že nechtějí přijmout ty děti, že se jedná o ty děti. Já nevím, on potřebuje pracovní sílu na svoje panství, nebo proč nezmíní, že vězni z tábora v Letech pracovali na schwarzenberských panstvích? Když to je naprosto jasné, takže... historicky doložené. Historicky doložené, takže opravdu, jak říkám, ani jedna noha migranta. A nevím, slyšel jsem, že asi 200 rodin už je připraveno přijmout případně toto nějaké takovéto dítě, takzvaně v uvozovkách. No tak ať jdou a vezmou si české dítě z dětských domovů. Je ale tam za to nemá 21 tisíc měsíčně přesně, a další peníze. Přesně tak, Unie, ano, ano, takže to je ten rozdíl. Pokud chce někdo dělat charitu, tak ji může dělat u nás pro naše děti a ti by měli mít naprostou prioritu. Nevím, proč bychom měli živit cizí děti, cizí migranty. Možná to zní necitlivě, někdo mě označí za hyenu, nebo já nevím, ale já si myslím, že přednost musí mít vždycky čeští občané, naše děti, naši seniori, prostě ti musí být na prvním místě, ti si zaslouží péči státu, péči charitativních organizací a podobně, a nikoliv, abychom tady živili cizí, to si myslím, že je naprosto jasné. Já jsem kdysi viděl takový shot, když byla začala ta velká migrační vlna a pan Schwarzenberg to tam, a to je další moje otázka, uvozuju, to tam obhajoval, tak ten redaktor se ptal, kolik těch migrantů by si vzal na Orly, když tam má takový prostoru. Ano. A on řekl, no, já tam nemůžu vzít nikoho, já totiž noci strašně chrápu, oni by se nevyspali. No jistě, no, tak co říkáš? Ale to je přesně ono, protože každý z těchto lidí má plná ústa, jak je nutné ty migranty přijímat, ale nikdo by si ho nevzal domů. Nikdo by si nepřijal ani jednoho migranta, ani jedno dítě, nikdo by prostě vůbec nepřiložil ruku k dílu, jak potom volají, aby společnost je přijala. Tak pokud chce někdo dělat charitu, no tak ať se seberou, ať odletí do Libie, do Iráku, mohou se tam o ty sirotky starat, mohou tam jít, mohou tam provádět humanitární činnost, určitě budou spokojenější, šťastnější, že můžou být užiteční, protože tady užiteční nejsou v naší politice, takže mohou takto vyřešit tyto problémy. Ty sleduješ stejně pozorně, co se děje tady u nás na té politické scéně, konec konců si politik, a ty jsi zaznamenal, Tomáši, někdy jedno jediné slovo paní Šojdrové, která to rozvířila, že by prohlásila, já půjdu příkladem a já si vemu jedno, dvě ty děti domů? To samozřejmě, že jsem nic takového nezaznamenal a ani se asi v budoucnu nezaznamená, protože to jsou jenom velkohubá gesta. Přesně tak. To jsou jenom velkohubá prohlášení, která ukazují, jak ten člověk to myslí dobře s těmi sirotky a s těmi dětmi, a přitom samozřejmě, jak říkáme, nevzali by si nikdo nikoho domů, nemají vůbec takovéto cítění, jenom je to takový politický postoj, který je samozřejmě oceňován na těch správných místech, protože ten politik je samozřejmě pak brán těmi svými chlebodárci jako ten správný, ten, který prostě propaguje ty správné myšlenky, ale jinak ti lidé uvnitř jsou takový, že by si nevzali skutečně nikoho. Teď by mě zajímala další takový téma. Před přestávkou se to snad stihne. Co říkáš tomu, že naše BISKA opět namísto, aby sledovala, že do Evropy se dostávají tisíce džihadistů, které utekli v toho Idlíbu, ty Turci a Kurdové to pouštějí, tak místo toho znova tady varovala před agenty, jsou tady hemží agenty Ruska, agenty Číny, a že jsou obsaženy jak v politických stranách, tak v nějakých médiích a tak dále. Jak, prosím tebe, hodnotíš ty vývody
protože my nevíme to, tu práci, to je tajná služba, protože to je tajná práce, ale ty její výprody, které pouštějí do světa, které se zveřejňují, jak to hodnotíš? Vladimíre. Ty jsi někdy viděl člověka, který by řekl, hele, já jsem ruský agent, já jsem čínský agent. To samozřejmě jsem neviděl, ale víš co, já jsem si to zběžně, tu zprávu dneska pročetl, protože samozřejmě jsem to zaregistroval, že ji zveřejnili, a to je jak výplot, já nevím, žáka a páté třídy. Jo. To je prostě canc, to je nesmysl, to je prostě nějaké povídání něčeho, to já vyplodím za hodinku, takovouhle práci. Na to nepotřebuješ mít tým různých analytiků a vyhazovat, jak říkáš, miliardy na činnost takovéto organizace, když ti tohle potom někdo vyplodí jako výroční zprávu za rok 2018. To je totální opravdu výsměch a já se divím, že oni ještě mají vlastně tu drzost to prezentovat a že to ještě zveřejňují. Tak oni to zveřejňují ze zákona, jo, tu výroční zprávu. Protože ani oni tím vlastně potom na sebe ale ukazují, jak jsou hloupí. Neschopní, jak oni vlastně... A nebo to je kamufláž. Já nevím, ale jako skutečně mi to přijde jako nepovedené slohové cvičení. Rozdíl mezi demokraty a nedemokraty jsme se už bavili. Ano. Já bych se jenom chtěl zeptat úplně teď na závěr. Ty a Dělnická strana o sebe tvrdíte, že jste demokrati. Já znám váš program, znám vaše cíle, četl jsem tady skvělou knížku 15 let boje. Takže dávám za pravdu, ano, Dělnická strana nejsou neonacisté, ale do vás se opakovaně trefuje prezident Miloš Zeman. Opakovaně, naposledy to letos v Lidicích prohlásil a varoval před Dělnickou stranou neonacistickou, ale ty jsi bytostní demokrat. Měl by si právo ho za to nenávidět a nevolit. Já se tě zeptám, koho ty jsi volil v prezidentských volbách? Tak u mě to není tajemstvím, protože já jsem zcela jednoznačně řekl, a to jsme měli zrovna sjezd strany před prezidentskou volbou, kdy jsme jasně deklarovali, že než volit profesora Nevím Drahoše, tak rozhodně je pro nás lepší podpořit stávající hlavu státu, byť se on vyjadřuje tak, jak se vyjadřuje na naší adresu a na mě konkrétně, ale i přesto, přeze všechno, jsme se dokázali přenést a zvolili jsme tu cestu, která si myslím, že byla pro naši zemi lepší. Takže je to někdy skutečně těžké a já si myslím, že škoda, že nemám tu možnost pana prezidenta přesvědčit o tom, jaký opravdu jsem nebo jsme, i různým povídáním a diskuzí, protože to si myslím, že je na škodu a třeba kdyby se mnou hovořil někdy osobně, tak by třeba trošičku ten názor změnil, poupravil, ale jak říkám, v té prezidentské volbě jsme volili tak, jak jsme volili, protože jsme si nedovedli představit, že by tam byl člověk, který se vyjadřoval tak, jak se vyjadřoval, který byl pro podporu migrace, který byl pro Evropskou unii, pro Brusel, pro Ameriku a vlastně... Proti státu. Přesně tak. S protistátními, protinárodními názory. Ano. A to jsem, proč jsem se na to ptal, abychom tady jasně demonstrovali, jaký je rozdíl mezi demokraticky smýšlející Dělnickou stranou sociální spravedlnosti, i když se říká, že jsou xenofobní, neonacističtí, rasističtí a já nevím, jaký ještě ičtí. A na druhou stranu demokracie, chvilka, milion chvilek pro demokracii, kteří neuznávají. Kteří jsou nenávistní. A čekám, kdy se rozbují to násilí, jako provedla paní Procházková. Přesně tak. Je to, teď si to popsal naprosto jasně. Já si myslím, že pro nás je priorita prostě naše země, náš národ a kvůli tomu upřednostníme i třeba, jak říkám, volbu člověka, který se vyjadřoval tak, jak se vůči nám vyjadřoval. Takže to je pro nás priorita a myslím si, že je to správný postoj a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Protože já si myslím, a to je už poslední tou přestávkou, ne já si myslím, co ty si myslíš o tom, jak bude vypadat příští volba prezidenta. Ono, já vím, ono to je ještě za dlouho, ale jak znám, jsou situaci na české politické scéně, tak on se to musí připravovat hodně dopředu.
Myslíš si, že se opět podaří českému národu zvolit člověka, který se bude za český národ prát aspoň tak jako prezident Zeman? Věřím v to a chci v to věřit. Samozřejmě uděláme pro to maximum. Určitě budeme podporovat člověka, který má národní cítění, který se za to nestydí a který nebude patolízalem a loutkou Evropské unie a Bruselu a Ameriky. Takže určitě chci věřit, že se to podaří a že zabráníme té čaputizaci České republiky. No tak čaputizace, to si řekneme po přestávce, než dáme prostor, tak. Protože tam to dopadlo. Tak to byl nejhorší možný scénář, ano, který byl, řekneme si to potom. Tak vážení přátelé, to byla první hodinka povídání, bylo to vždycky uteče jako voda s Tomášem, takže my si teď dáme 4 hodinky přestávku a ve 8:45 se opět uslyšíme. Vy píšete už nějaké dotazy, připomínky SMS-kami a ve 8:45 budete moct Tomášovi přímo volat do studia na telefonní linku 731 720 756, jestli se nepletu. A teď už tedy ta přestávka. Je po přestávce a já jsem musel stáhnout Valdu Matušku, ale pustím ho na konec našeho vysílání. Krásnou písničku Tvá země. Vážení přátelé, než dáme slovo s Tomášem Vandasem, kterého tady ještě jednou vítám. Tomáši, ahoj. Ještě jednou hezký večer všem. Tak mám tady ještě jeden důležitý aspekt, který se týká Slováků, našich bratří slovenských. Tam dneska přehlasovala sněmovna, nebo parlament jejich, veto Čaputové, protože oni nechtějí mít 50 dní před volbami nikde zveřejnované výzkumy veřejného mínění, protože těmi se v podstatě ovlivňují voliči. Právě díky takto zmanipulovaným a lživým těm výzkumům při veřejného mínění byla zvolená Čaputová. Co tomu říkáš? Mimo jiné byli proti tomu i všichni poslanci, ano, tvého kamaráda Mariana Kotleby. Přesně tak. Já si myslím, že to je dobře, že zvrátili to veto, že se to prosadilo znovu, protože skutečně, jak říkáš, těmi průzkumy veřejného mínění se do velké míry ovlivňovalo rozhodování voličů v posledních chvílích a oni tomu poslanci chtěli samozřejmě zabránit, tak aby nedocházelo k těmto manipulacím, proto navrhli prodloužení toho moratoria na těch 50 dnů. Proč se to paní prezidentce nelíbilo a chtěla to zvrátit, no tak to je naprosto jasné, protože ona sama byla zvolena podobným způsobem, aha, kdy ty průzkumy ji najednou vystřelili do raketových výšin, takže to chtěli takovýmto způsobem zkusit i v těch parlamentních volbách a je jedině dobře, že ten slovenský parlament to veto zvrátil a to prosazení toho moratoria nakonec schválilo. Oni tam mají 161 poslanců, myslím, 150. A 80 poslanců hlasovalo, ano, proti, ano, tomu. Ano, což je dobře určitě. Což je dobře. Tak my to tady vidíme u nás na tom zmanipulovaných veřejných mínění taky. Třeba taková agentura Kantar, ta je placená Českou televizí. No, jistě. STEM je placen sociální demokracií, že jo, CVVM zase těma demoblokem, ano, a tak dále. Ano. Takže já, až tady bude 5. prosince Tomio Okamura, já mu navrhnu, jestli by něco podobného neskusili protlačit i u nás. Já si myslím, že by to určitě stálo za to. Já si myslím, že to je velice dobrý nápad. Dobrý nápad. Dobrá inspirace i pro Českou republiku. Takže já s tím taky souhlasím, ano, a myslím si, že tím, že 50 dní, oni měli 14 dní. Ano. My máme asi 3 dny. No, jenom, jo? Ano, přesně tak. No. A takže tam do posledního dne, nebo 3 dny před volbama, se může manipulovat, protože lidská taková davová psychoza je, ty mají hodně, tak já těm dám, tím dám hlas, a ty mají málo, tím hlas. To by ztratil, no, ano, je, ano, to tak, je to tak, je to manipulace. Ano. Tak vážení přátelé, a teď je už čas na vás, my si bereme tady sluchátka, můžete volat. A já zatím vemu SMSky, kterých tady je opravdu hodně, jako obvykle. Takže tady první. Máte pravdu, že všechny řečníky tam uvedené nemají. Mm-hmm. To paní Pavlína, mm-hmm, píše zřejmě k tomu, jak jsme hovořili o tom 16. listopadu. Přesně tak.
Takže není to tam, no, vyjádřili jsme se k tomu. Mrzí nás to, no, je to škoda, no. Takhle, mě to mrzí nejenom kvůli tomu, že tam nejsem slyšet, protože já si takhle se asi na to nehraju. Ne, ale já si myslím, že to je i úcta ke všem těm řečníkům. Tak. Tam by měla být samozřejmě uvedeno, kdo to pořádá, co to bylo za akci, kdo tam na ní vystoupil. To není nic přece špatného toto požadovat. Tak další SMS-ku vemu a znovu opakuji číslo telefonní ještě 731 720 756. Tak hezký večer, pane Vladimíre a Tome. Lidé, kteří se stydí za Tomáše Vandase, tak nejsou vlastenci. Proč? Protože se nechali zmanipulovat médií a nerozhodovali se podle vlastního rozumu. Já se k Tomášovi budu hlásit vždy, protože znám jeho názory, které se mě velice zamlouvají a neschledal jsem na něm nic xenofobního. Naopak jeho názory jsou vlastenecké. Tome, dík za všechno, co pro vás vlast děláš. Otázka. Kdy budeš zase v Brně? S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Děkuji panu Leošovi. Určitě v Brně budu zase brzy, předpokládám, že začátkem příštího roku, takže určitě rád se potkám a bude to určitě fajn. Tak a teď tady máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, můžu? Ano. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás. Já jenom mám takový nápad, možná je to hloupost, ale jak se bavíme o té televizi, Raptor, víte, o co mi jde, on ten YouTube, jestli třeba oni ho nemají placený a nemají tam jenom nějaký určitý kvótum, kolik tam toho můžou za ten týden dát. A ono ten den, ty dva dny se dělo tolik věcí a oni byli na tolika věcech, že možná opravdu vystřihli jen to, co si mysleli, že by ty lidi zajímalo víc a ostatní věděli, že vy jste přinášeli, že pár lidí si to prostě připošlo, že je možnost celý to poslednout u vás, takže možná kvůli tomu vystřihli jenom něco. Nevím, jo, mě to jen tak napadlo. Já vás toho vyvedu. Já jsem od naší posluchačky Zuzany dostal korespondenci, protože ta si z televizí Raptor psala. Ano. Oni tam odpověděli, že to tam dali, protože jsou soukromá televize a můžou si tam dávat, co chtějí. Aha, No tak oni reagovali asi... Pardon, já z vás nechci urazit, ale občas taky někdy řeknete, že vaše rádio je vaše a že si můžete rozhodnout, koho tam chcete. Takže ano, to je, já taky proti tomu nic nemám. Rozhodl, ale tam je malý rozdíl, víte. Já jenom to říkám, že mě by bylo strašně líto, kdybyste se zrovna s Raptorem rozhádali. Ale my se s nikým nerozhádáváme. Ne, určitě. My se s nikým nerozhádáváme, my konstatujeme fakta. Já jenom tvrdím jednu věc, že pokud tady máme my vysílání nějakého hosta a nějaký člověk, který tady uráží nebo co, tak samozřejmě si děláme, co uznáme za vhodné my, ale pokud děláme přímý přenos nějaké akce, kterou nepořádáme my, tak tam necháváme to tak, jak to tam je. Například já bytostně nesouhlasím s názory pana Ponerta a když jsme dělali přímý přenos z Příčov, tak jsem ho tam klidně mohl vypnout, že by tam vůbec jako by tam nebyl. A přesto jsme to neudělali. Nechali jsme ho tam hovořit. To samé, když jsme dělali přímý přenos od Tomáše Vandase z toho 16., tak jsme tam nechali hovořit a zaznělo u na našem rádiu Jiří Černohorský. Proč ne? A to je ten rozdíl. Pane, já vás nechci zřečovat, pane Kapal, já vás to prosím jenom o jedno, protože moc nevěřím v dnešní době, kdy se všechno možný maže a hekři do toho lezou a takhle ty elektronické komunikace. Buďte tak hodné, až budete mluvit s panem Žárkem, on vám to určitě vysvětlí a hlavně se nerozhádejte. Přeju hezký večer. Děkujeme. Vám taky hezký večer. Nashledanou. My se s nikým nehádáme. Ne, určitě ne. Ne. Takže tady jsme se odpověděli Tomášovi Budskému. Vemu další otázku. Pane předsedo, jak byste hlasoval ve společném návrhu usnesení Evropského parlamentu Vladimír Jirásek Pardubice? Já mám, máte ještě asi, pane Jirásku, na mysli to hlasování, které rozvířila paní Konečná o tom, protože to hlasování, těch hlasování tam je celá řada. Takže asi toto hlasování, kdy oba poslanci hlasovali pro usnesení, které zaprvé zakazovalo hodně v textu
zakazovalo otvírání revize výsledků druhé světové války, to znamená včetně Benešových dekretů, ano. Ale současně v tom též usnesení, tak jak to je běžné v Evropském parlamentu, byla i pasáž, že druhou světovou válku způsobilo Německo spolu se Sovětským svazem zásluhou smlouvy Ribbentrop-Molotov. No tak to je samozřejmě nesmysl dávat takovéto věci dohromady. To dělají pokaždé. To je naprosto logické, takže tam potom si můžete těžko vybrat, jak budete hlasovat, protože vlastně ať hlasujete tak, či tak, tak hlasujete špatně. Pokud jsou tam dvě takovéto zásadní věci, tak to prostě je nesmysl. Takže to opravdu nepochopím a prostě ukazuje to na neschopnost a nekompetentnost toho Evropského parlamentu, protože skutečně dávat takovéto věci dohromady, tak to nemá logiku a nemůžeme to. Nemůžeme. Ale tak funguje Evropský parlament, jasně, který ale chce protlačit určité věci, tak ano, tam dá něco, ano. S čím souhlasí většina. A aby to je jako v českém parlamentu v minulosti byly přílepky různých zákonům a podobně, ale tak potom samozřejmě si těžko můžete vybrat, jak budete hlasovat, protože ať hlasujete tak, či ona, vždycky na vás vytáhnou a hlasujete ano, špatně. Ano. Já jsem říkal to tady generál Blaško v rádiu v pátek, že kdyby hlasovali proti jako Kateřina Konečná, tak v podstatě by jim omlátili potom mainstream ohubu to, že hlasovali pro otevření revize výsledku druhé světové války Benešových dekretů. Takže prostě, to je nesmyslné. Je to nesmyslné, ale takhle tam působí všechny ty usnesení a ti poslanci se musí rozhodovat, co je menší zlo. A já se zeptám Tomáše, myslíš si, že je menší zlo odhlasovat tam, že to zavinila tu druhou světovou válku Sovětský svaz a z Německo, když všichni víme, že to tak nebylo? A nebo to být proti tomu a dát možnost o prolomení Benešových dekretů? Ne, určitě prolomení Benešových dekretů je tabu, samozřejmě. Přesně tak. A takhle hlasovali Ivan David a generál Blaško. To je naprosto logické, ano. No, paní Konečná hlasovala proti a udělala z toho veliký s KSČM, veliký mediální poprask tady u nás a přitom zamlčila to B. Jo, to už se jí nehodilo. Tak jdeme dál. Pánové, moc zdravím. Slyšeli jste o tom, že ten Gauner Rozumek za Českou republiku podepsal berlínský akční plán, který z Krimigrošů udělá šlechtu? Neuvěřitelný. Díky, Petr z Prahy. Já nevím, přiznám se, že nevím teď, co je myšleno. Pana Rozumka znám jakoby představitele nějaké té takzvané neziskovky pro podporu migrantů, ale nevím, nakolik on má jakési splnomocnění nebo oprávnění podepisovat něco za Českou republiku. No to si myslím, že asi těžko. Závazné dokumenty a ty právní akty musí podepisovat vždy pověřenec za českou vládu nebo přímo odpovědný ministr, premiér a podobně. Takže to nevím vůbec, co se jedná, se přiznám. Já taky ne, abych se přiznal. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Vandasi. Dobrý večer. Mirek Suchý. A já bych měl takový trochu provokativní dotaz na pana Vandase. Skutečně si myslíte, že by se u nás nemohla opakovat situace jako na Slovensku s paní Čaputovou, že by se u nás z ničeho nic neobjevila nějaká takováhle postava? A ještě, jestli bych mohl na pana Kapala. Já jsem vám posílal maila s kontaktem na pana Jožoráže, ale skutečně nevím, jestli vám ten e-mail přišel. Já vám, pánové, přeju hezký a příjemný večer, děkuju pěkně, nashledanou. Nashledanou, já teda jenom odpovím, já se na ten mail podívám, jestli tam někde zapadl, nevím, já jsem ho nečetl, tak se na to podívám, když tak se ozvu. Co se týká toho, zda by se mohl objevit někdo úplně neznámý, alá paní Čaputová, tak samozřejmě nikdy nelze vyloučit nic, zvlášť v té dnešní době, kdy jsou schopni, myšleno strůjci nových světových řádů, vytvořit z neznámého člověka najednou mediální celebritu. Nicméně tady si myslím, že úplně to tak nebude,
v České republice, že skutečně půjde o člověka, který už se dneska objevuje v médiích, začíná se o něm hovořit jako o vážném kandidátovi a podobně, jak už jsme hovořili v první části našeho vysílání, a já v tomto případě bych si vsadil skutečně na toho generála Pavla. Já taky. Myslím si, že v tomto směru ty indicie jsou naprosto jasné a všechno to k tomu směřuje a určitě bychom si i dneska mohli vsadit a myslím si, že bychom už dopředu vyhráli, protože podle mě bude on opravdu reprezentantem toho liberálního bruselského pro amerického křídla. A ty ostatní, kteří se ozvali, já nevím, jako pan Kocáb, paní Němcová, Hilšer, Drahoš taky říká, že půjde, že to zkusí ještě jednou, tak to je pouze, jak už jsme se o tom bavili, pouze stafáž. Já se taky domnívám, že hlavní postavou sluníčkářů a havlérky, eurohujerů a vítačů migrantů bude pan Pavel. Ano. Tak ještě jednou děkuju pěkně, hezké. Máte zážitky, večer, nashledanou. Tak zase vemu SMS-ku další. Možná, že generál Pavel bude souzen s panem Jakešem. Měl také odpovědnost. Byl přeci tehdy v armádě, ne? Ptá se Ivana. No tak já si myslím, že ona si souzen nebude, ale nicméně ta myšlenka je celkem správná, toho dotazujícího paní. Já vím, ale to trošku mimo místo, protože samozřejmě. Armáda neměla s tím příkazy, ano, s tím systémem ochrany hranicí společnosti, ale to dostávali příkazem. Já myslím, že dotazující paní Ivana to myslela, takže vlastně... By měl být. Ano. Ono, já bych řekl, že by měli souzený být jiní lidi. Ale těmi zase dáváme vyznamenání, pan Topolánek, třeba mašíny. Proč by nebyli souzení mašiny za vraždy evidentní? Že vlastně jediný, kdo byl odsouzen po roce 89 jako představitel komunistického režimu, byl pan Štěpán. Ten nejmenší z nich. To byl takový ten obětní beránek, kterého oni potřebovali. On byl ten zlý a to je přesně o tom, o ničem jiném. Ale největší paradox, Tomáši, je, že on potom, když se vrátil, on tam dělal knihovníka. Mm-hmm. A když se vrátil z tého vězení, tak uveřejnil takovou stať, já jsem ji četl, kde už dopředu tvrdil, že Česko, nebo Československo, nebo Česká republika, že bude montovnou, ano, transitní zemí a skladovou zemí, kde budou samý sklady. Ano. Já jsem tehdy se mu smál. Bohužel tato vize se naplnila. Ano. Ano. Takže paní Ivano, věř se tomu, že pan generál Pavel souzen nebude. Ten dostane metal. Ten dostane metal určitě. To samé, jak nebudou souzeni další a další, ano, kteří páchají trestné činy už teď. Proč myslíš, že se ještě teď nesoudí OKD, pan Bakala, že se nesoudí ty topenářský ty podvody? No protože pan Bakala a další podporují přece ty správné novináře, ty správné kruhy, no tak nemůže být souzen. To je naprosto jasné. Další věc, která by mě zajímala na základě už předešlého mailu, otázka, tam se pisatel ptá, zdali neuvažuje dělnická strana, že bude vydávat nějaké pravidelné bilteny z činnosti, jako ze zasedání z činnosti té strany, třeba na nějakých vašich stránkách nějaké pravidelné bilteny, aby se veřejnost mohla na těch sociálních sítích dočíst průběžně o práci dělnické strany. Já si myslím, že my tam docela toho uveřejňujeme na sociálních sítích dost, že tam ty informace jsou třeba z našich zasedání, vlastně to, co jsme probírali, na co se chystáme, co připravujeme, protože nemáme co skrývat, takže určitě chceme i takovýmto způsobem vlastně informovat naše sympatizanty a členy, takže myslím si, že ta informační činnost je v tomto směru určitě bohatá. My vydáváme v rámci třeba předvolebních kampaní dělnické listy v tištěné podobě. Určitě v tom budeme pokračovat, ale že bychom nyní vydávali ještě speciální jakýsi internetový nějaký časopis, noviny nebo ten věstník takový, tak to zatím ne. Já si myslím, že ta informovanost je docela dobrá. Řekni ještě adresu, kde by to mohli posluchači najít. Je to samozřejmě všechno na info nebo na www.dss.cz. Tam si myslím, že ty informace jsou jasné i kontrolní.
kontakty. Stejně tak, pokud byste se chtěli, udělám si trošičku reklamu. No právě, pokud byste chtěli ještě před Vánoci někomu udělat radost, dárek, je stále k dispozici kniha 15 let boje. Myslím si, že Svobodné rádio jí udělalo propagaci dobrou, protože tady četlo vlastně celou knihu a myslím si, že určitě se shodneme na tom, že to je zajímavá kniha z toho historického i politologického hlediska. Takže kdo byste ještě měl zájem někomu udělat radost, můžete si o ní napsat na info@dss.cz. Kniha není určitě za žádnou závratnou částku, je za 250 korun. Myslím si, že 400 stran kvalitního čtení a fotografií, že to je opravdu luxusní cena. Takže. Já bych jenom připomněl, ti, kteří neposlouchali to četbu pravidelně na pokračování, že v této knize, kdo si přečte pozorně, tak teprve pozná, jakým způsobem se dehonestovala dělnická strana, proč a co všechno oni, tedy členové dělnické strany, pro tento národ dělali. Jo, to si myslím, že je naprosto, naprosto přesně řečeno. Další SMS-ka. Ano. Vážený pane Vladimíre a pane Vandasi, vím, kolik práce děláte v Duchcově, to je na tebe, ne na mě, já tam nejsem. Ohledně Cikánu. Ano. Máte velmi kultivované vystupování a to se mi líbí. Díky, že jste přišel k nám do rádia, píše paní Marie. Děkuji. Jsi pravidelným hostem? Já jsem tady pravidelným hostem, takže to mě samozřejmě těší. Konec konců tuším, že už tady vystupuji 4. rokem. Ano. On ten čas neskutečně letí a i teď vlastně, když spolu hovoříme, tak se nám blíží konec roku a zase si říkám, jako každý rok, jak to neskutečně rychle uteklo, jak je člověk zase o ten rok starší a určitě jsem rád, že ta naše práce v Duchcově je kladně hodnocená, protože si myslím, že to je skutečně práce, za kterou se nemusíme stydět a udělalo se tam jí ohromné množství pro občany Duchcova a dneska, když přijedete do toho Duchcova, tak byste ho za těch posledních 5-6 let opravdu nepoznali a připravují se tam další a další projekty, takže myslím si, že to funguje dobře ke spokojenosti místních občanů. Já jenom k tomu, jak konec roku a že si říkáš zase o rok starší. Ty jsi mladý kluk, u tebe to není tak strašný. Mně to je horší, protože já nikdy nevím, jestli ten nový rok není poslední. Takhle člověk si samozřejmě vždycky říká, že věk je jenom číslo. Důležité je, jak se cítíme a já bych si přál, aby to zdravíčko sloužilo nám všem, no, jednoznačně. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Ano, dobrý zdravím, večer. Vážený pane Kapale, zdravím pane Vandasi. Krásný pořad, úplně jak to říkal na konci hodinky pan Kapal, to už je hodina pryč, toto uteklo. Opravdu skvělý. A chci se zeptat na váš názor na toho Al-Hamajdy, no, to strpení cizinců, to mě prostě opravdu jako Čecha bere hodně, hodně za kůži. Takže chtěl bych slyšet vás názor na tuto problematiku. Děkuji moc a zdravím posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc. Dobrou noc, Pepo. Díky. No, samozřejmě ten institut strpění cizince, o kterém byla řeč, tak to je další nástroj, který má vlastně umožnit, aby ti migranti zde byli, i když je tady nechceme, i když je chceme vyhostit, i když je nestrpíme na našem území, i když spáchají trestnou činnost, tak vlastně oni by tady měli zůstat. No je to absurdní, protože samozřejmě to je nesmysl, ale zase na druhou stranu je to cílené, tak aby ti migranti tady postupně, když to řeknu, zapouštěli kořeny, aby se tady rozrůstali, aby tady prostě byli čím ve větším počtu a prostě je to něco, s čím logicky nemůžeme souhlasit a podle mého názoru by toto měla vláda jednoznačně odmítnout a protestovat proti tomu, ať si Brusel vyhrožuje soudy a já nevím čím vším, sankcemi a podobně, protože přece logicky vždycky platilo a musí platit, že o tom, kdo bude žít na našem území, si budeme rozhodovat my sami. Nemůže nám nikdo vnucovat, že tady budeme mít 5, 10, 15, 30 tisíc, milion migrantů. Prostě skutečně, když někdo chce být u nás, tak o tom si rozhodneme my,
kdo tady bude žít s námi a rozhodně, kdo tady páchá trestnou činnost nebo je tady na černo nelegálně, no tak tady logicky nemá co dělat. To je prostě jasné. Takže, ale je to snaha, jak říkám, implantovat ty migranty do střední Evropy, protože střední Evropa je dneska územím, které zatím odolává té invazi, které jsme svědky v západní Evropě, a to oni potřebují strůjci nového světového řádu změnit, protože oni potřebují úpadek Evropy jako celku. Oni nepotřebují, aby tady zůstalo území, které je nedotčeno tím řáděným imigrantských parazitů, ale oni potřebují, aby se střední Evropa dostala do té fáze, jako je Evropa západní. Právě střední Evropa je takovým ostrůvkem, který se brání té masivní islamizaci. No a nový světový řád potřebuje mít islámský kalifát na celé Evropě. Ano, přesně. Tak tady další SMS. Zdravím oba vážené pány, ale chtěla bych vás pokárat za to, že byste chtěli, aby si Šojdrová vzala nějaké chudáčky sirotky, což nevíte, co vychovala z vlastního syna? Jinak jako vždy s panem Adasem, perfektní pořad. Olga Králová, Dobronín. Děkuji. Já se přiznám, že nevím. Je to zločinec. Je to člověk, který on snad fetuje, taky páchá trestné činy. No, samozřejmě občas se ty děti nevyvedou, to se prostě stane. To je asi život, nicméně to, že paní Šojdrová chce neustále přijímat ty takzvané syrské sirotky, neboli pakistánské a afgánské, nebo já nevím, jaké jiné, no tak pokud po nich tak touží, no tak ať tam odjede a stará se o ně tam a má možnost realizovat své charitativní plány a cíle. Tak tady se nám zapomněla představit ten dotaz předtím, ještě jak jsem četl, tak paní Julie. Takže paní Julie, děkujeme za to, že jste si vzpomněla. Děkujeme. Nebo jak volala paní? Ano. Ta se nepředstavitele, tak to je paní Julie, dobře. Tak dobrý večer, americké velvyslanectví v Praze vypsalo loni finanční granty na podporu 4 problémů uváděných často v mainstreamu jako evropské hodnoty. Za prvé, podpora migrace do Evropy. Za druhé, prosazování genderových otázek. Za třetí, podpora homosexualismu a LGBT komunit. Za čtvrté, vysvětlování, co jsou správné názory a co jsou fake news. Nejsou tyto aktivity na podporu neziskovek, které mají ovlivňovat politiku u nás v rozporu s posláním zastupitelských úřadů nebo něco, čím by se měla zabývat naše biska na místo strašení Ruskem? Zdravím, Karel Rozehnal. Samozřejmě, že ano, protože zastupitelský úřad by měl zcela určitě se věnovat jiným aktivitám, než to, jak je popsáno v té vaší zprávě, ale přesně to zapadá do toho scénáře, který je dnes, to je podpora těch takzvaných neziskovek, které právě propagují ty správné názory, které propagují ty gender bláznoviny, LGBT komunitu, prostě všechny ty šílenosti, které dnes vidíme kolem sebe. A přesně to zapadá do toho scénáře, takže určitě by vláda měla na to reagovat, ale bohužel máme vládu, jakou máme, a ta nikdy nepůjde do střetu se Spojenými státy americkými a nebude určitě protestovat proti působení zastupitelského úřadu, tak jak je uvedeno v té zprávě. Ale ono to jde ještě dál, co říkáš, Tomáši, na to je otázka moje, že pan Hamáček souhlasí s tím, aby soukromé neziskové organizace dělali policistům, kteří jsou určeni pro boj s vnitřním nepřítelem, jako to bylo v té druhé zprávě, nebo třetí zprávě, nebo kolikátá zpráva STB to byla, a vysvětlovat jim, co to je, jak mají rozeznat fake news, jak mají rozeznat hoaxy a jak mají rozeznat těmi špiony ruskými a čínskými infiltrované informace na sociálních sítích. Takhle, Vladimíre, od pana Al-Hamajdy mě nemůže překvapit už nic. Ale on to bude platit soukromé neziskovce. Samozřejmě, on bude dávat státní peníze té takzvané neziskovce, ano. Která vlastně bude vytvářet a propagovat činnost proti občanům naší země, nebo respektive proti těm občanům, kteří si zachovali ještě zdravý rozum a kteří
chtějí protestovat proti tomu, co se dnes děje. Vždyť pan Hamáček připravuje cenzurní zákony, nejradši by zrušil Facebook, protože nedávno se vyjádřil, že to je nebezpečí pro ohrožení demokracie. Prostě. Ne, on řekl dokonce, že Facebook ohrožuje svobodu slova. Dokonce, ano, taková prostě, debilita takové to prostě. Samozřejmě oni totiž jsou nešťastní z toho, že nemají všechno pod kontrolou a ty sociální sítě jsou ještě oblastí, kde prostě lidé mohou veřejně reagovat, projevit svůj názor, něco okomentovat, co se jim nelíbí. Objevují se tam videa, zejména ze západní Evropy, která ukazují třeba páchání těch různých zvěrstev migrantů vůči původním občanům těch států, kdy tlupy migrantů napadají různé občany, demolují majetek. Prostě ty zvěrstva, která se tam dnes dějí, tak to jim logicky vadí, protože oni to nemají pod kontrolou a ty informace se pak nekontrolovatelně šíří a lidé se o tom dozvědí tímto způsobem, touto cestou, protože v těch oficiálních médiích se to logicky neobjevuje. Takže proto oni připravují takovéto zákony a cenzurní zásahy, proto ty nejrůznější přípravy těch zákonů, které mají vlastně ještě utužit vlastně to popírání svobody slova. No samozřejmě a nejenom to, ale tady nastupuje totalita, jaké se za minulého režimu člověku ani nezdálo. Orwellovská. No Orwell už to byl, to byl takový překonaný. Slabý, ano. To byl takový ten slabý začín. Co například říkáš tomu, že pan primátor Hřib svažuje, pražský primátor Satan, Hřib Satan, někdo mu taky říká Tomový Hřib, no. Tak zvažuje rozmístit po Praze kabely se zvláštním programem rozlišování obličejů. Mm-hmm. To znamená, co to je rozlišování? O to umějí i ty ostatní, ale tady si ty obličeje, které můžou přitáhnout, zaznamenat, udělat databázy. Ano. Zkrátka a dobře, kdyby eventuálně byla někde demonstrace třeba dělnické strany, ano, tak tvoje tvář je známá, ano. Ale oni si zmapujou ty, kteří tam přijdou. Přesně tak. Tady si je do databáze a pak je můžou třeba lustrovat a můžou jim dělat nepříjemnosti. Co tomu říkáš? No, mě to nepřekvapuje. Zatím to ještě neprošlo, to je návrh. Jo, samozřejmě on je to návrh, ale já se obávám, že třeba ne teď, ale co my víme, co přijde za rok, za dva, za tři. Já si myslím, že to je naprosto reálné, aby se to prosadilo, protože oni budou logicky argumentovat tak, jak tvrdí vždycky, že to je v zájmu ochrany bezpečnosti občanů, ano. Aby se identifikovali nějací nebezpeční případní teroristé a tak dále. Takže oni to v tomto zájmu v uvozovkách prosadí, protože to budou používat proti tomu vnitřnímu nepříteli. Protože vnitřní nepřítel je dneska pro režim každý, kdo má zatím ještě svobodný názor a kdo je ochoten bojovat proti tomu, co se dneska ve společnosti děje. No, on jim už vadějí lidi, kteří mají zdravý selský rozum. Ano, samozřejmě, protože zdravý selský rozum, to je ten základ zdravé společnosti, ano. A pokud je někdo schopen si logicky a racionálně analyzovat stav a opravdu si udělat svůj zdravý úsudek, no tak to je něco, co oni nepotřebují. Mimochodem, Tomáši, ty máš kancelář v Praze. Ano. Já tam nejezdím rád. Dobrá, já jí... Praha je krásná, ale ne na cestování. Já když jsme byli u vás na té hnovotného lávky, ano. Tak jsme se Soňou se nemohli utrhnout, protože proto jsme přišli až na poslední chvíli. Ano. Od toho bylo sluníčko, krásný den, tak jsme nemohli otrhnout oči od toho nádherného pohledu z toho hnovotného lávky na hrad, na Karlov most, na ten splav tam. Ale co říkáš? Teď jsem to zapomněl, co jsem chtěl říct. No, že Prahu, že nemáš moc rád jakoby na cestování. No, něco o ty Praze. Já si na to vzpomněl. Víš co, Praha. Já se ti vůbec nedivím, že tam nejezdíš rád. Že prostě na to klasické takové to vyřizování. Už vím. My když jsme šli potom z té novotného lávky, ano. Co říkáš na to, že v podstatě Praha a tyto nejkrásnější místa v Praze okolo Karlového mostu, takže jsou plný takových obchodů s těma čmejdama, s těma sajrantama. Jako Vladimíre, já vím, na co narážíš a skutečně je to hnus. No, hnus. Ta Praha je v tom centru hnus.
Já vždycky, možná to zní třeba nostalgicky, nebo už taky, jak mám ten pokročilejší věk, tak už se občas takový upadám do těch nostalgických vzpomínek na to dětství a tak podobně. Nicméně já si velice rád vzpomínám na moje dětství v Praze, protože já jsem bydlel přímo v centru, kousek od Staroměstského náměstí v ulici Dušní. Nade mnou bydlel herec Miloš Kopecký. To byly krásné časy, jako kluk jsem ho potkával a skutečně já, když to vezmu, tak to centrum bylo samozřejmě prázdné, protože tam nebyli turisté, byli tam normální lidé a my jako kluci jsme hráli fotbal u Husova pomníku, což je dneska něco, to když řekneš, tak tím nikdo nemůže věřit, protože to prostě to bylo něco neuvěřitelného, ale ona ta Praha měla svoje kouzlo, takových těch romantických uliček, zákoutí a my jsme tam jako kluci běhali a podobně, hráli jsme si tam všechny možné hry, takže samozřejmě na jednu stranu chápu, že ten rozvoj a ta dnešní doba je úplně něco jiného. Ale zase na straně druhé nevidím rád, když si necháme to krásné město zaplevelit takovými to různými obchůdky, kde se prodávají ty nejrůznější takové ty šunty a podobně. Prostě je to něco, co prostě do toho historického středu Prahy, do toho krásného města našich tradic určitě nepatří. A další takový poznatek. Pardon, my když jsme šli pěšky z Novotného Lávky na Národní na metro, tak my jsme neslyšeli češtinu. Tak to si myslím, že ano, asi realistický stav centra města. Praha, to centrum, to starobylé krásné centrum už není pro Čechy. Ne, no to určitě ne, tam ani nejsou žádné byty, aby se bydlilo, to je naprosto vlastně minimální počet lidí, kteří tam dnes žijí jako nastálo, protože to neuplatí. To je vylidněné město, tam máš kanceláře, vlastně všechny možné firmy, které tam sídlí, hotely, různé penziony a podobně, ale pro normálního člověka tam vlastně místo dneska bohužel není tak, jak jsem to já znal jako dítě. Tady píše Petr z Prahy, že ohledně toho akčního plánu vyšel článek na Pravém prostoru, který četla dnes Iveta. Prosím, podívejte se, případně poslechněte si ho, je to otřesné. Zdravím, Petr. Tak já jsem ten článek nečetl, Ivetu jsem neslyšel, protože nemůžu sedět toho rádia od rána do večera, ale zítra se na to podívám, nečetl jsem taky, nevím. Takže uvidíme. Nečetl jsem to. Tak jo, tady píše Olga Králová, Šojdr provozuje takzvaný obchod s chudobou. Aha, tak to já jsem četl, že měl nějaký problémy se zákonem, taky nějaký trestní stíhání, že tam bylo takovýhle věci, nebo jsem si to nějak někde to, ale známe i další, tak on, pan Šojdr, syn téhle té Šojdrové, není v politice, takže samozřejmě je to výnosný kšeft, ale bohužel já znám i poslance, kteří jsou také obchodníci s chudobou a tam to je horší. To je určitě horší, ano. Tak teď je mu další SMS-ku. Bojím se, že v zájmu těch kamer bude zinscenován teroristický útok, aby měli opodstatnění, píše Ivana. Já se ale Tomáši se obávám, že ten teroristický útok by se nemusel inscenovat. Zeptám se tě jinak. Pořád se řve, vyloženě křikují, jak jsme tady klidní, jak jsme bezpečná země, ale podívej se na ty betonové zátarasy. Proč tam jsou, když se tady nic neděje, když nic nehrozí? Určitě to není o tom, že bychom tady mohli být v naprostém klidu. To si myslím, že je zřejmé, zvlášť když se angažujeme v těch neklidných zemích a lokalitách a působíme tam v rámci různých těch armádních misí a tak dále. Takže to nebezpečí nám hrozí vždy, my se můžeme utěšovat, jak chceme, my si můžeme říkat, ne, tady nám nic nehrozí, tady je to všechno dobré, ale skutečně nevsadil bych se na to, že to takto může být na pořád, takže spíš bychom se měli snažit, aby to tak zůstalo, ale určitě ne přijímat zákony a opatření a implantovat si sem různé vyhlášky z Bruselu, které naopak nás zbavují možnosti se proti tomu bránit. Jinak já jsem četl minulý týden, že jenom německé tajné služby zabránily od léta
na 40 plánovaných teroristických útoků, protože oni už se naučili v tom chodit, Němci, a mají tam zřejmě implantovaný muslimský pro ty svý členy. Takže tomu zabránili. Třeba to u nás taky takhle dělají, nevím. Každopádně je jenom dobře, že takové útoky u nás nejsou. Zatím, že nejsou, určitě. To ale... si myslím, že je opravdu skutečně dobře a nikdo si to z nás nepřeje, to samozřejmě určitě ne. A říkám, dělejme všechno pro to, aby se to nestalo nikdy, abychom zůstali bezpečnou zemí. Teďka nám tady posílá ještě Leoš Budský. Já to přečtu celé. Mm-hmm. Ještě jednou dobrý večer. Teď jsem narazil v seznamu členů Aspen Institutu i na jméno generála Petra Pavla. Zašlu vám kompletní seznam tohoto institutu. Pane Budský, pošlete, já ho přečtu. Ať to všichni naši posluchači vědí, kdo tam je. To je určitě dobře, když se zveřejní. Ano, to se zveřejní. Určitě. Já bych se vůbec nedělal, že tam je, protože on se nepokrytě, přeci pan generál v jednom z rozhovorů vyznal, že obdivuje paní Madeleine Albrightovou za její statečnost, ano, ano. Když podpořila podle Václava Havla humanitární bombardování. Ano. Neskutečný. Já když si vzpomenu na to, jak my jsme byli 14 dní členy NATO a vlastně máme tu pomlsenou krev na svých rukou, že jsme odsouhlasili bombardování bratrské Jugoslávie, tak to je něco, s čím se normální člověk nemůže prostě smířit. Já bych ještě jednu, tak než přečtu další otázku, tak bych měl ještě jednu otázku na tebe. Co říkáš tomu, že pan prezident Miloš Zeman se by vyjádřil, protože to bylo za jeho premiérování, že oni nám prej nepožádali o přelety. NATO nás nepožádalo o souhlas s přelety. NATO prej oznámilo, že ten a ten den začnou přelítávat ty bombardéry naše území jakožto členského státu NATO bez toho, abychom to museli odsouhlasovat. Já bych tomu i věřil, protože samozřejmě oni rozhodli, my jsme byli členy NATO, tak jsme se museli podřídit, co nařídilo velení NATO, tak my jsme jako jejich člen museli prostě jednoznačně akceptovat a přijmout. Ale tu krev na rukou máme, protože jsme do toho vstoupili. To, přesně tak, to přece není o tom, že oni to udělali bez našeho vědomí, ne. My jsme byli členy té aliance, která útočila a vraždila nevinné Srby. Přesně tak. Jinak, prosím tebe, co jsi říkal tomu, rozdílu mezi tím, co říkal Havel, když nastoupil na prezidentský úřad, ten památný projev, že tady se rozpustila teda Varšavská smlouva, že nemá smysl na to. On v podstatě v tom projevu říkal to, co bych já i podepsal. Ano. A bylo to všechno lži. No tak ani mě to nepřekvapuje s odstupem toho, co on všechno říkal a co se potom vlastně událo ve skutečnosti. A je jenom škoda, že jsme propásli podle mého názoru tu šanci zůstat skutečně nezávislou, suverénní a neutrální zemí. My jsme si mohli začít budovat ten statut neutrální země. Bohužel okamžitě jsme z jednoho, když to řeknu, chomoutu vylezli. A okamžitě jsme zase sehnali do toho druhého chomoutu, no protože oni nás tam velice dobře vzali rychle, protože věděli, že ten středoevropský prostor je pro ně klíčový. Ano, oni ano. Potřebovali mít zemi, kterou budou mít pod svojí kontrolou. Jinak my jsme vylezli z jednoho, ze dvou chomoutů, které se rozpadly, tedy vojenského chomoutu, vašeská smlouva, ekonomického RVHP, a vlezli jsme do daleko horších komoutů NATO a Evropské unie. A ono, když vidíš, co dneska vymýšlí skutečně Evropská komise, jaká nařízení, co my všechno musíme přijímat, ty nesmyslné zákony, vyhlášky, tu nesmyslnou averzi vůči třeba automobilům, to nesmyslné propagování elektromobility, ty gender bláznoviny, klimatické šílenství, no to je naprosto něco neuvěřitelného a skutečně, jak říkáš, my jsme opravdu vlezli ještě do horšího chomoutu, než jsme byli v minulosti. Přesně tak. Tak vemu ještě telefon, pak mám ještě dvě SMSky, tak to dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Jirka z Varu. Dobrý večer. Zdravím pane Kapal, zdravím pana Landase, všechny posluchače Svobodného rádia. Měl dvě věci.
Ta první je k tomu, že Milion chvílek nemění kandidovat. No samozřejmě Česko není bezedna studnice idiotů. Jakmile by kandidovali, sebrali by, nechali by na suchu demokratický blok, co se týče těch voličů. Mm-hmm. Takže to si nemůžou dovolit samozřejmě. Jo? A druhá věc toho pana, nebo soudruha Jakeše, když soudí, vždyť v téhle době, kdy pan nebo soudruh Jakeš byl u moci, tak vlastně u moci nebyl, už to měl pevně v rukou ta podrazácká část STB, která se točila kolem Havla, už se vědělo, že ten Havel bude tím prezidentem s těmi kamarády z Gorbačovovo KGB, který tam měl ten portrét toho Soroše. Mm-hmm. Jo, takže Jakeš o tom akorát nevěděl, že už nemá moc. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. To je tak nějak vše a děkujeme. Pozdravuju a mm-hmm. dobrou noc. Dobrou noc. Děkujeme, hezký večer. My jsme o tom v podstatě hovořili. Takže nezdá se vám, že Hamáček je prodloužená ruka Babiše? Ptá se Václav z Plzně. No, já nevím, jestli prodloužená ruka, to těžko říct. Samozřejmě, pokud by to tak činil, tak by byl moc hloupý, i když samozřejmě nechci ho podezřívat z nějaké geniality, ale ani tak si nedělám iluze jako o panu Hamáčkovi, tak o panu Babišovi, protože také jsme několikrát zmiňovali tady o tom, že europoslanci ANO, nebo respektive kteří byli zvoleni za ANO, třeba hlasovali v minulém europarlamentu často pro návrhy nařízení a zákonů proti České republice, takže tady si skutečně nemůžeme dělat žádné naděje na změnu, stejně tak si nemůžeme dělat naděje na změnu, když pan Babiš znovu protlačil do funkce eurokomisařky paní Jourovou. Takže to samo o sobě hovoří za vše. Jinak tady se ví o tom, že pan Andrej Babiš v Agrofertu, když ještě nebyl v politice, byl v Agrofertu, tak na špinavou práci měl vždycky lidi. A já se obávám, že je to i tady v té vládě, že na špinavou práci má pana Hamáčka, protože já jsem Tomáši přesvědčený o tom, že on vůbec mu nejde o blaho toho národa. Ne, obraho to samozřejmě, že ne, určitě. Státu. Takže to si neděláme určitě iluze. Takže možná, že to je prodloužená. Ve vládě má pana Hamáčka, v českém parlamentu má zase pana Faltýnka. Já si myslím, že to je tak asi na stejno. Na stejno. A o paní Jourové jsme mluvili. Nehledě na to, že jeho dvě europoslankyně jsou už druhé volební období, Charanzová a ta Dlabajová, ano. Tak jsou na výplatní páse Sreše. No, tak mají aspoň tučné peníze, tak o to tak čem se aspoň to. Tak tady, těch SMS-ek se teďka vyrojilo. Dobrý večer, pánové, to je teda náhodička. Pan Vanda zbydlel v domě, kde bydlela moje teta a nad ní nebo pod ní bydlel též pan Kopecký. A já jsem bydlel v Pařížské ulici, ale to bylo v 60. letech. Hezký večer, přeji Josef z Kolína. Hezký večer, já to upřesním, byla to Dušní ulice číslo 2. Dušní ulice? Ano, Dušní ulice číslo 2. Dobrý večer, pánové. Dnes starosta městské části schválil fackování novinářů na veřejnosti. Kam to dojde? Pavel Hamous od Kladna. Ten starosta, to je z Řeporyja, je to Novotný, o něm jsme mluvili. Aby se pan starosta taky nedadal na to, že lidé budou fackovat jeho. Tak a vezmeme poslední SMS-ku. Zdravím a pány, já chtěl bych vám říct, že dnes mi přišla na e-mail pozvánka na besedu název Pravda a lež v médiích a na internetu a budou tam vysvětlovat důchodcům, co je pravda a co faul. Už nevím, jak by ty keci lidem nadspali do hlavy. S pozdravem Ludmila České Budějovice. To víte, oni se snaží samozřejmě, protože ví, kde je tlačí bota, jaké je nebezpečí, takže budou dělat všechny tyto kroky a besedy a vysvětlování, takže to je naprosto jasné, že ta intenzita ještě podle mého názoru zesílí, protože ten hlavní střet nás čeká za ty necelé dva roky v roce 2021 v parlamentních volbách. Co říkáš tomu, Tomáši, že by se, už jsem se takové názory zaslechl, že by se mělo zakázat vymývat lidem před volbami těmi různými neziskovkami mozky
aby šli a volili jenom, a to jíma různýma partajema, aby šli a volili hromadně jenom tu jednu partaj. Já bych s tím docela souhlasil, protože ty lidé, když jsou hodně přestárlí, tak už ztrácejí přehled. No, především by měly být zakázány všechny neziskovky, které takovýmto způsobem politicky působí, ano, protože ano, neziskový ano. sektor by měl být zaměřen pouze na charitu, na pomoc sociálně potřebným. Naprosto jasně, jinak to není neziskovka. A nebo na zájmové samozřejmě, činnosti. Pokud ano, na tom se asi shodneme, jaká oblast by to měla být, ano, ale ano. určitě ne politické ovlivňování, přesně směřování tak. společnosti. Ty by měly být zakázány, přesně. tak jako to třeba zakazují v Rusku a ano, v Americe. Ano, jednoznačně souhlasím. Takže vážení přátelé, máme po vysílání. Toto uteklo. Uteklo to jako toto uteklo. Tomáši, já se s tebou po vysílání ještě já to předám teďka. Ano. Tak se domluvíme, protože ještě máme jeden pořad před sebou v tomto roce a to je někdy v polovině... Ještě, že bychom to stihli ještě před Vánocem. Před Vánocem. Dobře, to určitě budu se těšit. Já taky. Takže hezký večer všem posluchačům a držte se a mějte se fajn. A tobě přeju, aby ve tvé práci za prvé té soukromé, ať Děkuji. Se ti daří, a za druhé i v té veřejné, ať se ti taky daří. Děkuji moc. A pokud budeš dělat jasně nějakou skvělou akci, jako byla 16., tak mi dej vědět. Budu se těšit. Tak jo. Vážení přátelé, to bylo všechno, já se s vámi loučím. Pustíme si písničku, když jsme se bavili o minulosti, tak si pustíme toho Gotta, Když jsem já byl tenkrát kluk, a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a odsud ze studia Beta vám přeji dobrou noc.